Krásný letní podvečer, vážení a milí posluchači, vážení přátelé. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí Monika Piloni. Sedí tady vedle mě, ale ještě bych chtěla upozornit, že je tady s námi Martin Dukát. Takže hezký den. Moniko, moc tě tady u nás vítám. Těší mě, že jsi přijala a že se s námi podělíš o všechny zážitky a informace. Od té doby, co jsi tady byla, toho bylo hodně, událo se toho spoustu a já tě tady tedy velice vítám. Já děkuji za pěkné přivítání a tímto zdravím samozřejmě i posluchače Svobodného rádia. Tak Moniko, chtěla jsem se tě zeptat, jak jsem již zmiňovala, zážitků bylo spousta. Ale za tu dobu, co jsi tady nebyla, to znamená od toho 6.5. až do dneška, řekni mi, co tě nejvíc upoutalo, třeba téměř až na lůžko. No tak když to bereš takhle, samozřejmě těch věcí bylo spousta, ale a nejčerstvější asi byl ten včerejšek na té Letné teda, abych pravdu řekla. To určitě byla to síla, my jsme to tady prožívali docela s nepříjemnými pocity a ty jsi byla přímo v tom kotli, ve varu dění. Prosím tě, přibliž nám to, ty očitý svědek. No, samozřejmě jsem si uměla představit hodně lepší aktivitu nedělní v tom teplu teda, ale zase jsem to se vzala jako takovou svoji jakoby skoro povinnost tam jít a hlavně informovat zahraničí, protože si umím představit a taky se tak stalo, že ta akce bude prezentována úplně jiným způsobem, než teda to, o co vlastně opravdu šlo. Takže jsem se tam vlastně obětovala. Ano, to určitě. Teda. Byla to velká oběť v tom horku. Bylo, opravdu teda, jako jsem skoro riskovala úpal, dá se říct, a musela jsem teda často odebíhat do stínu. Viděla jsem spousta lidí, teda, které záchranáři nějakým způsobem teda museli... Byly tam sanitky, někoho odváželi, někomu poskytli teda pomoc na místě, jo, takže opravdu to nebyla žádná sranda v tomhletom horku. No, nicméně teda... Ty jsi tam byla ještě před začátkem. Já jsem se tam právě dostala ještě před začátkem, protože jsem to chtěla mít tak nějak jako na klid, tak jsem prostě si vyjela, říkám si, dám si někde ještě třeba něco, nahydratuju se, jo, tak nějakou domácí třeba limonádou nebo tak, to byl plán a ten jsem si teda splnila. Podívala jsem se, když teda byly ty přípravy, tak jako samozřejmě člověk, který tam přišel, tak viděl tu, dá se říct, skoro megalomanskou aparaturu a veškerý ty vozy přenosový a televize a nevím kolik těch vozů, třeba ty české televize jsem tam viděla opravdu jako několik až teda. A i různý teda postace, dá se říct, místa teda, kde se vlastně ty novináři a reportéři nějakým způsobem připravovali každý z nějakého jiného úhlu pohledu, že jo, média a tak dále. Byl tam člověk, který nějakým způsobem zřejmě patřil k organizátorům nebo jestli teda k technikům, tak ten tam mezi všema popojížděl na té čtyřkolce. To mě teda zaujalo docela. A ladil. Spíš jako předával informace mezi lidma. Takže to bylo takový to první, co jsem viděla.
A to bylo asi tak nějak přibližně ve 2 hodiny a to tam opravdu bylo, nevím, pár desítek lidí, jenom, který přijeli teda dřív a zřejmě ty lidi všichni tak nějak byli ve okolí, asi zřejmě taky se nějakým způsobem občerstvovali, protože už bylo horko, opravdu bylo velký horko. Ono se to nezdálo, jo, ale fakt to sálalo neskutečně. Ano. Když jsi tam byla tady takhle ze začátku, já jsem se dočetla, že právě organizátoři tam doslova se cvičovali, kdo jak má, kdy zakřičet, nebo i v tomhle smyslu, že dělali organizaci, jak ti lidé mají reagovat. Zachytila jsi něco takového? Ne, já jsem, když jsem tam byla teda, tak jsem akorát viděla, jak se tam instruují skupinky mladých lidí, který měli teda stát různě a označovat teda ty vlastně ty proudy, kudy mají jít, ty tunely, dá se říct, jako, kterýma se teda projde. A podávat informace a tak dále, takže tam jsem viděla, jak se rozmisťovaly ty skupinky s těma šipkama různýma. Samozřejmě tam měli vždycky někoho, kdo jim to teda jako vysvětlil. A takže, no ale je fakt teda, že teďkonc, řekněme, když se stará na toto zeptala, tak viděla jsem, jako většinou v Itálii mám tu zkušenost, když jsou teda manifestace na náměstí, když se teda stojí, takže jako mezi těma lidma neprojdete. Ano, absolutně. Ano. Jako když jsou manifestace, které třeba, nevím, pořádá třeba Matteo Salvini, že jo, protože na ty já chodím, a ne teda na jiný, tak jako tam opravdu se musíte prodírat, jestli chcete projít, tak jako to je skoro nemožná záležitost, absolutně, a fakt tam šlapete po nohou a fakt opravdu to nejde. Když to já jsem mezi těma lidma opravdu procházela. Takže tam byly takové jakoby řady, jasně, mezi kterýma prostě bylo místo a normálně jste procházeli úplně bez problému. Že ti lidé nebyli namačkáni, ne, na sobě, ne, jako ne, sardinky. No tak ono samozřejmě, řekněme si pravdu, že v tom počasí to asi nešlo, by to opravdu nešlo, nicméně teda jako fakt se dalo jako mezi nima úplně bezvadně jako procházet. Všechno to bylo takový nějaký jako dobře zorganizovaný. Hmm, takže se dá říct, že vlastně ta velká plocha sloužila i k tomu, aby se to dalo označit, že těch lidí je tam i třeba víc, než ve skutečnosti bylo. No, myslím si, že ze zhora opravdu to bude vypadat, že těch lidí je tam víc asi, než tam skutečně mohlo být, protože opravdu tam mezi jedním a druhým člověkem bylo dost velký místo. Mm-hmm. Tam se jednalo hlavně o tu plochu, kterou měli zaplnit, ano, nějakým způsobem. Jo, ono se to špatně jako odhaduje samozřejmě ze spoda, ale zase aspoň člověk může přispět tímto teda, jakože kdo tam opravdu mezi těma lidma procházel, tak procházel jako bez žádných problémů. No a ty jako novinářka v podstatě alternativní, neměla jsi tam nějaké problémy? A problémy jsem tam neměla, já takový slušný člověk, usměvavý, milej. Nicméně a známej takhle v tomhle smyslu, víš, že někteří lidé tě určitě poznali. No, jako viděli jsme tam některé slogany, viděli jsme tam některé prapory, potkala jsem tam pár známých, takže zaslechli jsme něco jako o fašistech, která někdo někde utrousil. Ale z toho já si samozřejmě nic nedělám, protože na to já neslyším, protože já to nejsem určitě, že jo. A nikdy jsem to nebyla. Tebe hlavně zajímali ti lidé, viď? Mě zajímali ty lidé, protože já jsem chtěla pochopit hlavně strukturu lidí, jako co je to za lidi, kteří se účastnili takovéto manifestace,
protože si myslím, že tak nějak každý člověk, který malinko, jenom malinko, opravdu není potřeba nějak vyloženě zabíhat do nějaký vysoký politiky nebo geopolitiky, ale malinko, kdo to tady kousek po kousku vedle, den za den vedle sebe sleduje, co se vlastně děje, tak jako snad si myslím, aspoň já teda mu chápu, že vlastně tam ten protest byl pretest, jak bych řekla asi, že jo, že zatím je něco úplně jiného, jo, že tam bylo využito vyloženě té celkové nespokojenosti různých lidí vůči prvnímu ministrovi teda, ale šlo úplně o něco jiného. Měla jsem tenhle ten pocit, když jsem teda sledovala tak nějak jako, co se děje, ještě než jsem tam šla a opravdu teda jsem, musím říct, byla hodně, ale hodně, já nechci říct přímo šokována, ale jako svým způsobem mě to opravdu jako vzalo, to, když jsem se teda jako tak nějak poptávala, protože jsem byla samozřejmě zvědavá teda, že jo, protože co ty lidi mi třeba řeknou, jen tak vyloženě, jako ne, že bych se představovala jako nějaká blogerka nebo někdo prostě, jo, ale tak nahodit řeč a to a jako jsou lidi, kteří mi jako odpovídali, ale jako ty otázky a odpovědi teda jako takhle odpovědi se prostě neslučovaly teda s tím, co bych odpověděla já a sem tam to bylo opravdu tak jako mimo, že jsem se opravdu musela nějak jako hodně soustředit, abych nezačala vysvětlovat vlastně, jak se věci mají, protože v tu chvíli to opravdu nemělo smysl. To určitě. No, jinak jako samozřejmě jako struktura lidí, jako to mě zajímalo právě, jestli tam bude víc třeba určitýho lidí, určitýho věku, ne, tak jako viděla jsem to celkem jako namíchaný, dá se říct, ano. Samozřejmě těch mladých tam bylo hodně. Studentů tam bylo opravdu hodně, to jsem viděla, ale samozřejmě byli tam i lidi středního věku, starší a i rodiny. A co cizinci? Slyšela jsem tam lidi mluvící německy, lidi, kteří mluvili anglicky a dokonce i italsky. No vydal. Tak no a co ti Italové, když teda seš v Itálii, máš k ním blízko, no, co tak to bylo vlastně za lidi, kteří přijeli z Itálie? No já bych to řekla takhle, já tyhle dva Italy neznám. Zaujalo mě teda, když jsem šla okolo, otáčela jsem se, abych se teda podívala, jakým směrem teda půjdu, tak právě jsem zachytila kousek hovoru a pochopila jsem, že ty lidi jako celkem probírají tu místní politiku, tak jsem z toho usoudila, že asi zřejmě bydlí zde a byla to pravda. Oslovila jsem je samozřejmě úplně jako vyloženě normálně, jakoby nějaká diskuze, že jo. Vyloženě, jak se jim to tam líbí, nebo jestli s tím souhlasí a tak dále, tak musím říct, že jeden, jako oba byli teda slušný samozřejmě, neměla jsem teda vůbec s nikým nějak jako problémy, že by mě nějak jako odsekl, nebo všichni jako mě odpovídali velice slušně, to musím říct, jo, to je pravda. Ať teda ten názor byl jakýkoliv, tak žádný nějaký výpadky, zlosti nebo to absolutně to jsem nezaregistrovala od nikoho. A co se týče teda těch Italů, tak ten jeden byl takovej víc jako pro imigrační, takovej, který teda zřejmě patřil do té sféry, kdy teda jako neziskovka, sluníčka a tak dále. Ten druhý si myslím, že byl víc moderovanější, který tam byl vyloženě proti Babišovi, ale zbytek jakoby, co se týče třeba příjmu imigrantů a tak dále, že to jako zrovna nebyl jakoby tak nadšenej. Nadšenej, určitě ne, takže to jako mezi nima byl rozdíl samozřejmě, ale nicméně zůstalo to teda tak, že prostě jsme si popovídali a
tam jsem sem, řekla jsem tam pár teda svých názorů, že jo, ale jako pak jsem šla teda dál. Mm-hmm. No a ty nicméně všechno teda ve vší slušnosti, to musím opravdu říct, ano. Protože na některých těch akcích se stává, že se atakuje, že tam jsou je prostě agresivní, je tady ne, jo, v žádném případě nikdo, s kým jsem se teda dala do řeči, takový nebyl a jako opravdu byli slušní všichni. Mm-hmm. Jak tedy ti studenti, s kterýma jsi mluvila? No tak těch studentů... Ty byli odkud, neříkali? Ne, to jsem se ani neptala, abych pravdu řekla, protože nějak mě dost zarazily ty odpovědi a pak zpětně jsem si řekla, no schválně mohla jsem se třeba zeptat tohle, ale jako fakt mě to vyloženě zarazilo, ty odpovědi, protože jsem samozřejmě zeptala několika skupinek, jo, to není jako, že bych se zastavila u jedné skupinky, všechno náhodně a po každý prostě stáli úplně někde jinde. A výsledkem rozhovoru jsem pochopila teda to, že názor je, že nepřítel je Rusko. Oni jsou o tom přesvědčení. Ano. Oni tomu věří. A je potřeba se hrnout na západ dle nich. Když jsem zkusila nahodit třeba téma, jestli se informovali, jak to vypadá teda třeba, co se týče eurozóny, eura jako platidla v jiných státech, jestli s tím jiný státy mají problémy, nebo jestli tam čelí nějakýmu, jestli jsou informovaní, tak jako když jsem třeba nadhodila situaci, kterou znám velice dobře z Itálie, kdy euro vyloženě splundrovalo ekonomiku země. A lidé schudli. Lidé schudli a tak dále. Tak o tomhle se mnou, musím říct, ani jedna ze skupinek nehodlali diskutovat. Protože byli přesvědčený. Přesvědčený, že? Naprosto. Jo, když jsem jim řekla, a nechcete se třeba, že se podíváme na stránky, vyloženě webové stránky jako oficiální, ne žádný servery nebo něco, ale vyloženě statistiku i stát, že jo, na úřad prostě sociálních věcí a práce, kde teda je určitý procento přesně napsaný, třeba v tu Itálii, kterou já znám, tam můžu argumentovat, že jo, kolik teda procent je mladický nezaměstnanosti, což mi vůbec nevěřili, že by tam mohlo být nějaký obrovský číslo mladický nezaměstnanosti a řekli, že to ověřovat nebudou. A že, protože oni vědí, že mají pravdu, takže prostě to ani nepůjdou vyhledávat. Jo, jako když jsem jim říkala, že za minulý vlády, vlastně to máme ještě před rokem, se vyšplhala prakticky mladická nezaměstnanost v průměru, jo, celá Itálie, to je v průměru na 43%. Šílený. To je šílený. Jo, tak mě řekli, a to chcete říct, že v Itálii jako půlka mladých prostě nenajde práci, jo, no tak to jako prostě to je bizár, jo, jako to vůbec, to si nebudeme ani jako na to dívat a tak dále, že jo. No a takže to mě jako docela teda je nezájem prostě vyloženě, že mají tu svou pravdu, kterou do nich někdo evidentně nalil. A prostě to je jejich bible, nebo já nevím, prostě jak bych to nazvala, ale ještě další odpověď, a tu jsem fakt dostala od všech, jo, slušně, podotýkám, slušný prostě lidi, všechno, žádný jako ataky, nic. Diskuze. Jo, prostě jsme se normálním tónem povídali, nikdo nezvyšoval hlas nebo tohle, jo, absolutně, to teda musím uznat, jako tohle to aspoň teda jako v pohodě. Ale to, že jako co se týče teda eura jako takovýho, tak to mě řekli a všichni jako mě to řekli, že prostě to euro by přijali už jenom z toho důvodu, aby ukázali, že patříme k západu a ne k východu. Ano, to je úžasný důvod. Bez jakýkoliv prostě nějakých informací, že by si chtěli teda vyhledávat informace, že třeba zrovna to, jako co se týče soutěži schopnosti na trhu, to absolutně odmítli, tuto argumentaci.
Prostě vůbec. O ekonomice absolutně neměli žádný pojem. Ne. Jestli do toho můžu vstoupit, tam je zajímavá věc, že vlastně oni popírají i ty takové ty problémy v Evropské unii, který normálně ten mainstream přináší a který se různě objevují na těch různých kanálech, jako že jo, Discovery a tak dále. To je docela alarmující. To znamená, že tam je vlastně víra v ten systém, že cokoliv dělá Evropská unie, tak je vlastně ve své podstatě v pořádku a žádný problémy pomalu nejsou, maximálně s těma extremistama, který bychom měli zakázat. Ano, s těma proruskýma webama. To si řekl, Martine, dobře, protože bohužel jako pro nás teďkon to musím říct, oni v tom, tyto informace, jelikož jak řekl Martin, že tyto informace i podal dokonce i mainstream, jo, takže oni ani to jako neakceptují, takže tady je prostě jasná věc, že toto je prostě za tohleté výsledek výuky. Ano, oni papouškují. To je kouze. Výuka prostě, protože to nevymyslíš. A oni tomu věří. Jo, ale věří teda, tomu, věří. A hlavně neberou opravdu, žádný argument. Ne, opravdu tomu věří. Snažila jsem se nějakým způsobem aspoň říct, ale tak jako trošku toho času zkuste, fakt se na to podívejte, teď jako je to, že jo, pro vás a nemělo smysl dál jako nějak jako argumentovat, protože samozřejmě bylo tam horko, bylo tam spousta lidí a tak dále. Byla jsem ráda, že teda mi aspoň odpověděli slušně, teda to zopakuji ještě jednou. Takže asi mi to bylo ještě víc líto, protože jsem si říkala, že by to mohly být vyloženě milí lidé, jako, nebo jsou to milí lidé, byli opravdu úplně v pohodě a akorát si myslím, že prostě někde nějaká ta nauka, účelová manipulace opravdu proběhla. Oni tam de facto demonstrovali je mi proti to, jejich je mi to budoucnosti. Líto, je mi to hrozně líto, protože je to problém. Je to problém a je to náš problém. Ano. Je to náš velký problém. Z jakých fakult byly, nevíš? To jsem se hele neptala. Opravdu, já, jak jsem řekla, mě to dost jako vzalo, protože když jsem to slyšela poprvé, tak jak jsem říkala, no, tak jako víme. Víme to, že jsou určité fakulty, které teda modelují jakési názory, ale jako, že jsem to slyšela od všech, no ale pak jsem si zase řekla, že vlastně na tom náměstí se sešla určitá sorta lidí. Ale věřím tomu, že tam byly i občané, které nepochopili vlastně to zákulisí, který tam šli opravdu, opravdu protože šli proti tomu Babišovi, zřejmě měli možná i nějaké své důvody osobní, že jo, kdo třeba byl nějaký malý podnikatel, slyšela jsem lidi mluvit o EET, ano. Že jo, někdo mohl třeba, slyšela jsem tam lidi mluvit o špatných potravinách, že jo, tak samozřejmě to bylo hodně důležité téma před eurovolbama. To bylo hodně důležité téma, takže tam bylo hodně lidí, kteří z určitých i jako řeknu důležitých důvodů tam byli, ale bohužel nepochopili to, že jsou manipulováni a že tam je úplně jiný prostě záměr, jo. Pak samozřejmě tam byli ti, kteří to dobře věděli, kteří byli liberálové a kteří prostě byli pro teda tu Evropskou unii, vlálo tam spousta evropských vlajek, takže je jasné, že vlastenci teda jako takový tam teda se neúčastnili, protože ti by jistě teda nešli na manifestaci, kde se teda mává s evropskýma vlajkama. Přesně tak. Tak. A takže říkám, těch různých lidí tam bylo hodně. Opravdu jsem přesvědčená, že spousta lidí ani nevědělo, jakoby, že je tam asi zřejmě jiný smysl té manifestace,
A byla to sluníčkářská akce a to jsem se přesvědčila teda, i když jsem teda mluvila i s jinýma lidma, když teda jako řeknu, tak jsem teda vyloženě náhodně si začala povídat i s lidma středního věku, když teda se tam skandovalo teda proti tomu Babišovi, tak jsem tak nadhodila jakoby a teda co bude potom? Nebo přišla jsem teprve teď, o co jsem přišla, řekli, koho máme volit, nebo když tam teda nebude ten Babiš, tak koho tam, kdo tam teda jako bude, koho tam chtějí dát, nebo jo, a jako... Jaká byla reakce? Já jsem nedostala odpověď. Pokrčení rameny, nebo odpověď hlavně ne Babiše. Hlavně ne Babiše, jo. Jasně. Jo, takže vlastně tam ani nebylo prostě základ toho, když se teda jde manifestovat, aby se teda vědělo, co se chce. Ale, a taky samozřejmě potom následný návrh, že jo, jako takovej. Ano. Uvědomění přesně se prostě tak. Toho, co se chce jako docílit, čeho co se nabízejí. Chce docílit, co nabízejí. A to mě docela taky jakoby dostalo, ale už teda míň než teda odpovědi těch studentů, protože jsem si řekla, no tak ty lidi tam šli proti Babišovi, protože mají nějaký tyhle ty a je to téma, že jo, a dostalo je to tam, ale a jsou to lidi, kteří zřejmě nějak jako nějak politice jako takový neholdují a tím pádem samozřejmě jsou tam lidi, kteří ani neviděli teda tu retroscénu, jak se říká. Je to smutné. Na druhou stranu, já jsem tam viděla také takové týpky, to jsou v podstatě exhibicionisté, kteří se musí předvádět. Ano. A asi také tam i lidé přišli třeba na některé herce nebo zpěváky, kteří je tam měli nějakým způsobem jo, jak si koncert. Pobavit asi tak. Ano, jo. To je pravda, to si taky vzpomínám, že když jsem takhle procházela těma lidma, tak ještě než to začalo, tak někdo prostě říkal, a kdy už začne ten koncert, jo, prostě a tak jako byli tam lidi, kterým to bylo úplně putné, jako co bude, ale vypadalo to, že se prostě sešli jako spíš ty mladší asi. Na nějakou show. No, prostě se sešli někde na něco a možná, že lidé... Nebo je tam někdo přivezl. Ano, ano. Tak to bylo docela zajímavé, jak byly i vlaky navýšeny a hlavně ono to bylo levné, tam byla nějaká sleva 75% a de facto ty lístky za tisícovku vlastně nemuseli, dostali všechno zpátky, jo, nebo to bylo dotované, zajímavé, bylo to dotované teda i zřejmě státem, tedy Babišem. Ale, no takže já jsem to říkala, že na Letné je taková show, že si to lidi musí užít, že jim chybí zřejmě 1. máj nebo takováhle akce, že ta potřeba kolektivního sdílení tady v tom případě tedy i nenávisti, hlavně nenávisti vůči Babišovi. Babiš je netvor. No, vlastně. Jako musím říct, že jsem tam opravdu měla takovej pocit, že jako cíleně prostě někdo vybral teda Terč, že jo, tentokrát to byl teda Babiš a Benešová taky. Také jí zmiňovali. Ano, taky tam byly transparenty proti ní. A proti ČSSD, jak jsem viděla? No, ale to jsem viděla několik, jako nejvíc teda samozřejmě Babiš to odnes, že jo. Ale jako takový to vyloženě podmiňování a sílení, jako podpora prostě, aby se ta ten nenávist jako zvedla, jo. To jsem tam měla takový ten pocit. Že k tomu vedou. Že jim. Ano. Vyloženě je vůči teda tomu a jako bylo to takový divný opravdu, protože si vidíte rodiny i s malejma dětma a teď prostě dítě popsaný nenávidím Babiše, jo, nebo jako to jsem si říkala, jako opravdu teda až takhle.
už odmala jako použít dítě, využít dítě, to zrovna teda se mi nezdá, jako i kdyby to byl kdokoliv, jo, jako na to dítě teda to psát, no, jako nezdálo se mi to teda moc vhodné, no a... Ono to připomíná akce spíš ještě než 1. máj, jako 50. léta, kdy také lidi fanaticky podepisovali tresty smrti a žádali trest smrti a byla tam v těch lidech taky vyvolaná taková obrovská nenávist, takže spíš bych to možná ještě posadila tady někoho na praníři prostě, no. Ano, ale kde se to v těch lidech? Ono vlastně, ještě by se to dalo přirovnat i k 30. letům v Německu, kde také byly lidé, byli sfanatizováni a NSDAP, prostě to, co se tam provádělo, vzhledem k tomu, že tady došlo i k napadení, že jo, no. Budeme mluvit o panu Jaklovi. Ano. A to bylo z politických důvodů, takže ta doba graduje tímto směrem. Vrátíme se ještě na tu Letnou. Ty jsi napravovala některé myšlenky právě novinářů. Mluvila si, myslím, o... No ne, nějakých... tak jako to, jo, to jsem ti vyprávno. No byl tam nějaký, nevím, jako mluvili anglicky, že jo, takže nevím teda z kterého místa pocházeli, ale jako viděla jsem tam vyloženě, že tam nadšeně prostě fotil, že jo, zřejmě teda reportér, fotoreportér teda jako vyloženě s novinářem a úplně prostě fakt to nadšení jejich a tohle a tamhle a patriot, jo, a já jsem jako teda šla okolo, tak jsem jim jako jenom řekla prostě, že tady žádní patrioti nejsou. Protože kdyby tady byli patrioti, tak tady nebudou vlát vlajky Evropské unie. Tak, jak to vzali tenhle argument? Tak, jako absolutně, jako, co jsem si to vlastně vymyslela. A když jsem teda jim řekla, jako, že tohle všechno má politické pozadí, tak úplně jako na mě vyjel, jako, nebo vyloženě razantně, jako úplně, jo, jako, že to teda vůbec není pravda, že tohle není žádná politická akce, jako, že to jsou jenom, no, tak jsem mu řekla, že to lidové no, tak jsem mu řekla, no, tak když to víš líp, tak si to tam napiš, no. Tak samozřejmě, že se přebírají zprávy z mainstreamu, který informuje jistým způsobem a neobjektivně, a tak se potom v západním tisku objevují zprávy většinou dehonestující. A v tomhle případě teda budou samozřejmě tvrdit to, když už to přebírá Česká televize, že to je to správný a že tady vlastně je taková lidová akce. Jo, lidová akce. Taková obrovská vlajka právě tam, jak jí dali tu obrovskou českou vlajku, tak tam jako vlajku České republiky, abych se opravila, tak tam právě úplně nadšeně, jo, div si tam nelehali, jo, abych to tam prostě vyfotili. Já jsem tam vyloženě přecházela, že jo, tak takhle jako, no. No, oni si představují, že to je vlastně další 89. rok. Oni si myslí, že to je vlastenecká akce. Ano. Já bych jenom k tomu dodal, že jsem si tam všimnul, že tam byla i tak trošku okultismus a ezoterika, synergie a takový to nějaký uvolňování. Takže já si myslím, že pro spousta takových těch pseudovlastenců tohle bude ta alternativa, že vlastně můžou přeskočit ke sluníčkářům, že se jim tam taky tyhle ty duchovní věci takzvaně dají, takže no, tak budou spokojení. Třeba. Je to New Age, my jsme tady o tom měli pořád a já bych docela zatím viděla i třeba finance pana Janečka, což nemám ověřené, ale ten k tomuto inklinuje. Tak budeme pokračovat, takže Letná, a jak jsi to vzdala? Ty jsi to vzdala potom, no, že? No, samozřejmě vzdala jsem to po určitý době, protože no, po určitý době vydržela jsem tam prakticky skoro do... Až po 6. hodině jsem odcházela, skoro v 7. Ale je to nepříjemný pocit, co já jsem... Ne, vůbec to na mě dobře nepůsobilo, byla jsem velmi... Měla jsem rozporuplný pocity, protože
Tam opravdu říkám, byla to tam nevědomost. Samozřejmě nemůžeme nikomu vyčítat, jo, že by se chtěl někde sejít a udělat, že jo, nějakou demonstraci. Samozřejmě to je jasně. Demokracie. Ano, ano. Ano, má každý právo na ten názor, ale jako tady to opravdu bylo o něčem jiným. A hlavně to asi bylo testování, protože tahle akce by měla vyvrcholit 16. listopadu. Dívala jsem se na 16. listopadu, už je to ohlášené. Takže to bych chtěli udělat ještě větší a zřejmě asi opět na Letné, aby to bylo symbolické. No, já si říkám také, ať si stávkují, ať si demonstrují, samozřejmě. Mají na to právo, ale jako ten výsledek. Babiš se k tomu vyjádřil tak, jak se vyjádřil a i Václav Klaus starší to velice správně pojmenoval, jeho syn také. Já jsem se chtěl zeptat, Moniko, jak se ti líbil nový Václav Havel, pan Minář? Jaký na tebe udělal dojem? Můžu se jenom takhle usmát a nemusím odpovídat. No, on je to prý takový nový sex symbol, to je správné, že jo, pro evropské mládeže, takže jako, jo. Že jo, paní Geisnerová, že jo, byla taky označovaná, že jo, za paní Kubišovou, pan... Tak to jsem si nějak teda nevšimla. A podobně, já vím, že jistý zpěvák byl označován za Karla Krivanového, že jo, a takové, takže oni mají takové ty ikonky. To je to napasování právě na ty listopadové události, protože to by se jim velice hodilo. Jim se hodí každý důvod, kolikrát ty hesla, která tam měly, tak já jsem se skutečně musela smát. Vys třeba já si vás koupím všecky, nebo no. Tam bylo a podobná hesla. To bylo a ve slovenštině na triku, to prodávali za 300 korun. Ano, a Klus, zpěvák, ano, to ten prý měl mít žlutou vestu, nevšimla jsi si toho? Jo, tam těch věstiček pobíhalo. Ano. Ale všimla jsem si dalšího umělce, teď si nespomenu na jeho jméno, když prošel okolo mě, tak jsem ho zblejskla. Samozřejmě jeho jsem nejdřív nepoznala, zaujalo mě jeho triko Pražská kavárna. Odtud vítr fouká také, ale... Nejhorší na tom je, že skutečně ti demonstranti ve většině případů jsou tam vlastně jenom jako užiteční blbci. No, používali tam potom soundtrack z Pána prstenů a tvářili si, že vlastně ten Mordor je ten Babiš a takové. Ten soundtrack z Pána prstenů, to je podobný přece znělce Enfu, ne? To je možný, no. Možná to trošku je. Malinko. Možná to je, ale prostě oni se tak jako tvářili, že oni jsou ti hrdinové, že ten Frodo, a kteří nás jako chtějí zachránit. Ono toho je to vždycky prostě o symbolech, že jo. Takže... No tak jako mě tam teda zaujel jeden symbol, a to vlající rudé ty trenky. Jo, trenky, ano, jsem viděla. To jsem se nemohla teď vymáčknout. Rudé trenky se symbolem teda... jak se tomu říká, kladivo a srp. Ano. Jo. Tak to jako, to jsem zatím šla zdaleka. To byla taková to menší dekorace chtěla, na tom. No, to jsem zdaleka zahlédla a to jsem opravdu tam šla, a abych si to hned jako úplně zblízka teda vyfotila. To jsem pán byl takhle, ochotný. No samozřejmě, velice slušný člověk, ochotný, jelikož to bylo proti sluníčku, tak se otočil dokonce a nechal mi to vyfotit. Aby takže, nebylo proti světlo. No, ne, jako musím říct, velice ochotný lidi, slušný. Škoda jen... Jenom škoda, ano. Toho, proč tam... Proč tam jsou. Ano. Ono je to v takových politických souvislostech. A to tady samozřejmě nejsme na žádný kampadě nepřesvědčujeme nikoho jako pro to, aby volil, že jo, Babiše. Tady jenom prostě máme vyloženě názory, zdravý názory a víme, kam co vede a kde a kdo může si dovolit někoho, že jo, soudit. Ale jak se říká,
Nestaraj se o politiku, politika si tě najde. A to jsou právě ti, kteří se o ně nestarají, tak dopadnou, takže demonstrují na Letné. Tak to byl zážitek, Moniko. Tak to byl můj krásný zážitek. Jsem ráda, že jsem vo Fous utekla nějakému tomu úpalu nebo úžehu, protože jako chvilku mi trvalo, teda než jsem vychladla. Ano. Chvilku mi nebylo zrovna úplně nejlíp, abych pravdu řekla. Takže tam jsem to právě už zdala, říkám, to mi opravdu za to nestojí. To určitě. Byla jsi teda odvážná školačka, že jsi tohle vůbec, jakože, že jsi tuhle akci navštívila, protože, jak říkám, té negativní energie tam bylo skutečně velice hodně a pak, když jsme si večer psali, tak já jsem to cítila z toho, jak jsi mi psala. Tam jsem ještě byla dost děšená z těch odpovědí. Já byla s tebe. A tam jsem si... Tam jsem docela jako fakt nad tím přemýšlela celou cestu i na zpátek a večer jsem si říkala, bože můj, jako tak říkají, že jich bylo 250 tisíc, no tak voličů je kolik, asi 8,5 milionů mám takový dojem. Ano, samozřejmě všichni se nedostaví, že jo, ale furt jako je tam jako ještě taková nějaká přesila, která by mohla jakoby zafungovat teda, ale no. Jako fakt jsem z toho neměla dobrý pocit. Jo, protože když se na to podíváte třeba z ciziny, jo, musím si představit třeba člověka, který o tom nic neví, nezná moc dobře třeba historii a tak dále, samozřejmě nemůžeme nikdo z nás znát historii všech států světa, že jo. Úplně jako jasně. Jo, polopaticky. Můžeme tak nějak detailně takhle, víme tak nějak, že jo, to, co nás učili, ale nemůžeme znát přesně, jak se co vyvíjí v tu danou situaci a tak dále. A teď tam vidíte prostě tu hromadu, že jo, kterou ze zhora vlastně z toho domu natočili a teď tam vidíte vlajky a to jásot, dejme tomu, nebo prostě hluk, že jo. A teď nevíte prostě proč, co a jak. A teď jste prostě odkázání na tom, co vám napíšou média, jak vám to oni vysvětlí. Ano, to je pravda. Proto jsem tam šla, abych tam prostě napsala tak pravdu a vysvětlila ještě to pozadí a vysvětlila tak nějak jako vlastně celý to působení okolo, protože to není dneska jenom, že jo. To už je čas, který vlastně to byla i příprava, že jo, na to, ano. A tak dále. Já bych jenom doplnil, že když jsem teda tam viděl to skandování toho hesla Máme toho dost, tak mi přišlo, že ne všichni skandují, že to teda bylo takový vlažný, takže nepřišlo mi to taková ta spontánní demonstrace, kdy všichni prostě něco křičejí a přidávají se. Tady mi to přišlo tak jako, že ne všichni úplně jako souhlasí. No tak já třeba nesouhlasím a máme jich taky dost. A představte si, že Petr Fiala, předseda ODS, prohlásil, že většině občanů se to nelíbí. Ve středu to uslyší i ve sněmovně, kde jeho vládě budeme vyslovovat nedůvěru. Tak toto stačí panu Petrovi Fialovi, aby došel k závěru, že když se tam teda je tam takovéhle stádo, tak to už je většina občanů. Je to zřejmě to, že neumí počítat, tak já jsem psala, je to kvalifikace pro to, aby byl právě předsedou této strany. Matematika je jenom jedna, to není věc názoru, to je konkrétní. Přesně tak. Já myslím, že bychom už mohli Letnou opustit. Velice ráda, děkuji. Včera jsi si užila dost a my ti taky děkujeme, že jsi nám přiblížila tu atmosféru, která tam byla a to, jak ti lidé se tam chovali, jak přemýšleli a není to nic radostného. Podíváme se na další největší tvůj druhý v pořadí zážitek. Tak co to bylo? No tak nevím, jestli to byl největší zážitek, ale určitě to teda taky nebylo úplně jednoduchý a to bylo vlastně to období, předvolební období v Itálii.
Potom, co jsem odjela odtud, tak prakticky hned ten den až do 10. No to bylo vlastně od 11. od 11. května ano. do 10. června já jsem se nezastavila. Byli jsme ve volební kampani každý den. Prakticky skoro celý den, když se to říká, protože u nás se pracuje. My jsme ty volební kampaně měli dvě na jednou. Ano, to je pravda. Měli jsme samozřejmě eurovolby, které teda končily toho 26. A měli jsme ještě komunál ve městě, kde žijí, v Itálii, takže současně teda jsme to opravdu dávali a nebylo to jednoduché, protože jakmile jsem přijela, tak bylo takový špatný počasí a byla i zima, vítr a déšť, takže to jsme si tam užili týden ve 12 stupních, to se i z Čech divili, prostě kamarádky. To si vzpomínala na teplo, jako, no, na teplo tady říkali, u nás. Je, vy tam máte bundy, jo, jako to bylo snad ještě teplejc tady než tam a najednou během dvou dnů jsme měli 30. Jo, a to mě teda opravdu úplně vzalo, to jsem se 3 dny z toho nějakým způsobem dostávala, z toho skoku obrovského, no a do toho na petičních stánkách, setkání s občany, letáčky, vysvětlování, účastnit se různých kongresů, já jsem mezi tím jela ještě dokonce do Milána, účastnila jsem se tam vlastně přímo ve volebním štábu Matteo Salviniho, takže tam jsem byla, tam jsem strávila 2 dny, protože to bylo prakticky od 3 odpoledne v tu neděli. Bylo to náročné. Až asi do 3 do rána. No a pak jsem se tam vracela hned ráno. Šla jsem se na 3 hodiny vyspat a pak se to otvíralo znova, nějak po 6. hodině, já jsem to teda přišla asi před 8, jako dřív jsem to nedala a až zůstala jsem tam vlastně až do odpoledne, než teda odjel na letiště, protože měl odpoledne ještě potom sraz teda na ministerstvu vnitra v Římě. No, je to skutečně velký záhul. Bylo to velice náročný, byl to pěkný zážitek. Ještě z druhé strany, pěkný bylo to, že i v rádiu Padania Libera, která jela až, já nevím, taky do 3 ráno, takže jsem tam měla volný přístup, tak jsem tam, jsem tam přišla s nima sednout, hned mi nasadili sluchátka, takže mě hned vzali mezi sebe. Takže to bylo takový docela zajímavý i ráda jsem všechny viděla a bylo to pěkný. Tak nebylo to poprvé, co jsi tam byla, no, že? Samozřejmě. Takže tam všechny znáš a ano. Viděli jsme i, že tam vystupoval Matteo Salvini také. Ano, ano, Salvini tam přišel taky, na to jsme všichni čekali, byli tam novináři ze všech možných koutů a teď jak se účastním těchto akcí, kongresů, takže se tam už potkáváme, už se začínáme čím dál tím víc zdravit. Speciálně jeden novinář z Francie. Teď jsem tam se seznámila s novinářem, který je sice Ital, ale jako píše do Švýcarska, takže velice zajímaví lidi. A důležité kontakty. Z Říma tam byli docela fajn lidi noví, který jsem poznala. Kontakty zajímavý, ano. A bylo to takový docela fajn, protože se tam tvoří skupinky, které mezi sebou si docela i jako třeba vlastně něco pohlídají a tak dále. Jo, jako je, bylo to hezký, no. Náročný, ale hezký. Končilo do toho 26. a v 11 hodin večer, a my jsme tady byli docela potom také napnutí, jak to tam vlastně v té Itálii dopadne. No, v Itálii a já gratuluji, protože jste dopadli skutečně výborně a získali jste většinu těch europoslanců, těch křesel. Máme jich, Liga jich má 25. To je úžasné.
Tak to myslím, že je skutečně obrovský úspěch a myslím, že jste to i patřičně oslavili. Ano. V Itálii se vždycky volí jeden den na tu neděli. Ano. Takže jak komunál, tak i taky eurovolby nebo i parlamentní volby, vždycky to je v tu neděli jeden den. No, takže samozřejmě velká radost, přijela jsem z Milána natěšená, mezi tím už jsem dostávala informace zase, jak dopadla liga v mém městě, takže samozřejmě absolutní jednička, absolutní první místo, obrovský náskok naší starostky, naší kandidátky na starostku, jmenuje se Georgia Bedin, za ní byl další starosta a jako bylo to bezvadný. Samozřejmě potom v těchto těch záležitostech tam jsou potom nějaký procenta, kdy teda jako je uznaná absolutní většina, takže v tomto případě chybělo malinko, takže jsme museli do druhého kola, a z které jsme samozřejmě vyhráli taky jako s nadhledem teda. Ale tím pádem se nám prodloužila ta volební kampaň, takže jsme makali ještě další dva týdny. Ano. A to opravdu taky zase každý den v jedné čtvrti, kde jsme teda se setkávali s občany znova. Samozřejmě, když jsme tam postavili petiční stánek, tak jsme tam měli i občerstvení pro občany a tak dále. Bylo to náročné, do toho stánky ještě, když byly tržiště, že jo, takže i ráno, ale nový letáčky, nový schůzky, podpořilo nás hodně politiků, to jsme měli taky samozřejmě velký náskok i nad našima nad opozicí, že jo, jelikož na našich setkáních se účastnila třeba poslankyně za Legu Ariana Lazzarini, ale měli jsme tam zástupce třeba i z okresu, měli jsme tam zástupce dokonce i z krajské vlády, dokonce guvernéra krajské vlády, tady se jim říká hejtman, mám takový jeden, že jo? No, hejtman. Hejtman, takže jako měli jsme tam opravdu zastoupení a podporu skvělý. Tady je jasně vidět, že tyto věci se nemají nechávat náhodě, ale má se skutečně na tom zapracovat. Ten výsledek je potom vynikající ve vašem případě a já jsem velmi ráda. Monika také kandidovala, já jsem to tady na ní minule píchla, ale ty jsi sama říkala, že nechceš, že to je velice náročné, aby jsi se dostala do zastupitelstva. No, spíš ne, já jsem nechtěla z toho důvodu, že bych nemohla dělat tu mezinárodní politiku. Přesně tak, ano. Takže já jsem jako odmítla kandidaturu svoji do komunálu, ale jelikož, co se týče počtu, toho se zase vážím z druhé strany, lidí, který teda dostali důvěru, tak tam prostě jeden chyběl, tak mě poprosili, abych to tam aspoň teda zacpala. Zacpala kandidátku. Jo, abych zacpala kandidátku, takže jsem jako tam lidem vysvětlovala, jako že nechci teda, aby mě volili, no ale stejně jsem se dostala, jako dostala jsem hlasy a za mnou byli dokonce lidi, kteří se tam vyloženě i narodili, žijou, že jo, takže jako to bylo docela zajímavé, že i tak prostě člověk podle toho, jak se chová si zřejmě, že jo, s lidma jedná a tak dále, tak prostě ty přátelé máte a ty lidi vám nějaký ty hlasy samozřejmě dají, takže já jsem nejela absolutně žádnou svoji kampaň, tak jako ti, kteří samozřejmě se kandidovat teda chtěli, takže samozřejmě potom nějakým způsobem každý potom tu svoji kampaň ještě osobní jako rozjel, takže já absolutně nic vůbec. Nicméně jsem ráda teda za tu důvěru, ale opravdu mám tady rozdělaný projekt a pro ligu ve světě a
neodcházím od rozdělené věci. Rozdělená je práce, která tady je spousta. Ta práce je pro mě důležitá. Všechny kontakty, kterých se snažím nějakým způsobem navázat a spojit. A vůbec, jako líbí se mi to, mám opravdu jako radost, že tam ta důvěra z té strany té ligy je taková, že opravdu cítím se s nima dobře, musím říct pravdu, jo. Ta spolupráce je bezvadná, funguje jako jedna velká rodina. Ty eurovolby ukázaly, že Salvini posiluje neustále. Je to takový vlastně to vyjádření té důvěry a tomu počtu, obrovskému počtu poslanců. Je to o tom, že lidé straně Lega stále více a více věří. Takže já musím ještě jednou pogratulovat, moc mě to těší a doufám, že v Europarlamentu dojde k pozitivní spolupráci, že frakce, která se tam vytváří, protože se nedá říct, že už by byla vlastně hotová, ale formuje se to, tak doufejme, že ten výsledek a ten počet nejenom ve frakci, ale i dalších lidí nebo europoslanců, kteří jsou v jiných frakcích, ale kteří mají podobné názory, takže se spojí a že přece jenom ta síla tam bude natolik velká, že bude moci ovlivňovat chod toho parlamentu v tom směru, že bude vytvářet jakousi blokaci pro nesmysly, které se tam schvalují. Mm-hmm. No tak v tuto chvíli nová frakce má 73 členů a co se týče teda Legy, tak je tam vlastně Lega se svými 25 členy. Jo, ještě jsme neřekli, to jsem chtěla jen tak jako, že malinko odběhnu rychle, jak dopadly vlastně ty eurovolby, že jo? Protože aby jsme si uměli představit ty síly, to rozložení, takže vlastně ta Lega dala 25 poslanců a za ní má 18 dala taková jakoby sociální demokracie, říct, že to Partito Democratico, který je složený samozřejmě z různých malých levicových nějakých ještě... Ale jsou to liberálové. No, jsou to samozřejmě to všechno pro imigrační záležitost, jo. No, 15 jich dali hvězdičky. Ano. Forza Italia, Berlusconiho jich dala 8 a Fratelli d'Italia jich dali 7. To je poměrně docela dost. To uspěli dobře. Jo. Musím říct, že je to tak nějak, jako dá se říct, poprvé vyloženě nějaký větší úspěch, protože mluvíš o Fratelli d'Italia, ano, že? Ano. Pochopila jsem to dobře. Protože vlastně ta Giorgia Meloni se doteďka držela furt tak nějak do těch svých mezi třeba 4-5%. Ano. A dá se říct, že jako těch 7 poslanců je opravdu velký úspěch. Tak já jsem slyšela její ohnivé projevy a musím říct, že se skutečně velice snaží. Přišlo mi to, že to má smysl, eventuálně i kdyby uspěla s touto stranou, udělat eventuálně koalici. Ale... Tak je možný, že do budoucna nějaká koalice, jestliže s někým by měla být a měli bychom samozřejmě dneska už o hodně vyšší počet hlasů, než tomu bylo před rokem, tak by zřejmě ta eventualita byla možná, i když samozřejmě řekněme si pravdu, ne se všem, ve všem se shodneme. Uh-huh. Shodneme se, co se týče stránky bezpečnosti a imigrace, ano. Ale neshodneme se třeba, co se týče autonomie, kterou ona vždy hlasovala nám, jako že teda ne. Jo, uh-huh. Co se týče autonomie Lombardie a Veneta, Emilia Romagna, tak tam prostě
byla vždycky negativní. Byla proti. Byla proti, no, tak jako ona působí víc v tom Lazio, že jo, to je ten Řím, tam, kde prostě sídlí ta vláda, tam se toho tolik jako, dá se říct, nevyrábí. Ano. Ten sever, ten táhne vlastně tu Itálii, furt si budem povídat, takže samozřejmě je v jejich zájmu, aby ty peníze od nás aby to přerozdělování. Aby to dál pokračovalo, ano. A ty peníze prostě dostávali z našich daňových poplatníků. Ano. Když to my chceme vlastně, to je něco jako na způsob federalismu fiskálního, že jo, že vlastně by většina peněz zůstávala v těch regionech, kde teda potom samozřejmě za tu práci a za ty odvedené daně ty daňoví poplatníci, jak je správné, dostanou samozřejmě i více služeb, což dneska vlastně nejde, chybí. Tak já se domnívám, že vy jste se posunuli tady v tom, vy jste vlastně v neautonomní, ale v oblasti, která si vydobila právě to. No tak my jsme si to odhlasovali, ano, že jo, v referendu, jenomže furt to nepodepsali. Ano. Ona právě proti tomu ta Georgia hlasuje, že jo. Ano, takže takhle to je. Ještě furt, ještě pořád to už je to... patlá se to celý rok, furt se i každému zdá z těch, i našim koaličním partnerům, těm hvězdičkám, protože to už jsme vysvětlovali, že těch pět hvězd nejsou jako my, že to je účelová vláda, takže nemáme prostě společného, jako společný způsob, nemáme stejný voliče absolutně, takže je fakt, že teda spousta voličů jejich přišla teda k nám, protože viděli, že jako věci, které navrhuje Lega a dělá, jsou konkrétní, velice konkrétní a právě proto furt vlastně ten konsenzus roste. Protože je vidět práce. Ano. Je tady vidět práce, už během prvních 6 měsíců bylo vidět víc práce, než za celých minulých, já nevím, 5 nebo dokonce 7 let, když budu počítat i technickou vládu. Takže jako lidi tomu ze začátku někteří nevěřili, samozřejmě ty, kteří nebyli teda, jak my říkáme, legisti, ale občané se přesvědčili, že když se chce, tak to jde. Přesně tak, jsem Matteo Salvini, tím, že je na postu ministra, tak on může, ministr vnitra, může daleko víc, on prostě tímto může přesvědčit ty svoje, ano, samozřejmě, voliče a vůbec občany o tom, je to místo že předseda koná, vlády že taky, koná, že... Ano, místo předseda, ano. No, takže má nějaký ty kompetence samozřejmě, ale my jsme měli konkrétní program vždycky a my jsme z toho programu neuhli a ten program jsme vždy prosazovali a prosazujeme dál. Co se týče té nové skupiny Identita a demokracie, tak vlastně jí vede pořád z Legy Marco Zanni. A pak je tam zástupce nebo vicepředseda nebo zástupce Nicolas Bay od Marine Le Pen a Jörg Meuthen z AfD. Mě to docela překvapilo, že je právě zástupce AfD místo předsedou v této frakci. Místo předseda, no jsem si nemohla vzpomenout na to slovo. To mě poměrně překvapilo, protože AfD tam není tak dlouho. Jako... No tak ona se právě 8. dubna, to jsem byla taky v Miláně na kongresu, kdy byla představena, vlastně, nebo byly představeny nové strany, které chtěli spolupráci s náma a tam právě bylo AfD a Dánsko a Finsko. Tyto tři strany byly představeny 8. dubna na kongresu v Miláně. Takže každopádně máme tam, když si to vezmeme, zástupce 9 zemí, jestli správně počítám, Rakousko, Belgie, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Itálie a samozřejmě Německo a Česká republika, která tam má dva zástupce. Zástupce
Ivana Davida a Hinka Blaška. Takže věřím tomu, tak jak si už předtím řekla, že každopádně s touto skupinou bude spolupracovat spousta dalších zvolených europoslanců, ale to všechno ukáže čas, samozřejmě, jak se to všechno vyvrbí. Je to otázka domluvy. Ano. A konstruktivního přístupu. Určitě, určitě. Tak. Takže my jsme dospěli do poloviny pořadu. My si teďka dáme jenom tak lehkou přestávku a po přestávce budeme pokračovat a budeme se věnovat dění v Itálii a podíváme se i na moře. Nejenom protože je léto, ale protože to přináší sebou určitá rizika. Takže po přestávce naslyšenou. Krásný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Vítáme vás v druhé části pořadu s Monikou Pivony a já už nyní předávám prostor naší moderátorce Soně Zikmundové a Monice Pivony. Takže můžete pokračovat. Děkujeme, Martine, děkujeme moc a stále ještě krásné počasí venku, krásný začínající večer a my jsme u druhé poloviny pořadu s Monikou Pilony, jak říkal Martin, a podíváme se, když je tak pěkně na moře. Moniko, co se děje, co je nového na moři? Jak to vypadá s loď, která převážela migranty Sea-Watch 3? Jak to vypadá vlastně s touto lodí? No tak v tuto můžeme říct, že dnes je to 12 dní, kdy teda Sea-Watch pendluje na moři. Tato loď vlastně byla předtím zadržena už na delší dobu, probíhalo vyšetřování, pak nikdo nechápe samozřejmě z nás, proč tu loď uvolnili. A ty samozřejmě nelenili a hned jeli lovit dál. Nicméně tato loď má vlastně, aby jsme to teda připomněli, kdo to neví, má holandskou vlajku a na té lodi je německá neziskovka. Samozřejmě Evropa a sluníčka z celého světa si svítí teda na Itálii, když to tak řeknu metaforicky, a říčí a křičí, aby jsme teda tu situaci řešili a zachránili migranty na této lodi. Nutno podotknout, že samozřejmě, jestliže se na té lodi, tak jak už bylo v minulosti, nachází lidé, kteří potřebují lékařskou pomoc, tak samozřejmě jsme se nikdy teda tomu nestranili a vždy pomohli, takže i z této lodi vystoupilo 10 osob, které tu lékařskou pomoc potřebovali a myslím, že to bylo 18. nebo 17. června byl samozřejmě otevřen vůči teda této zase lodi a vůči vlastně neznámým teďko v tuto chvíli lidem, jo, co se když teda vystoupili těchto 10 lidí, ano. Tak bylo zahájeno vyšetřování proti neznámým z napomáhání nelegální migrace. Uh-huh. Takže v tuto dobu vlastně přichází stále žádosti Evropy, aby jsme řešili, aby se řešila tato situace, že teda není možné, aby tam ty lidi prostě byli na pospás, ale samozřejmě neziskovkáři moc dobře věděli, čemu jdou stříc, dokonce když ty lidi naložili u libijských břehů zase blízko, tak dokonce požádali o povolení k přistání, zřejmě
počítali s tím, aby potom se mohli na to vymlouvat, že se jim z té Libie nikdo neozve a tím pádem budou prostě, protože samozřejmě tam potom je, že jo, ta stopa po tom, že oni žádali, vlastně je tam záznam, že jenomže oni se jim ozvali a, to, a ten přístav jim dali. Uh-huh. Načež teda z té lodi odpověděli, že v žádném případě tam lidi nepřivezou, že je to nebezpečná že to ne, zem. Že tam je, že tam je nebezpečno. Uh-huh. No a vydali se teda s těma lidma napříč, jo. Takže tady už prostě vidíte, že je tam není důvod. Byl tam záměr je přivez do Byl záměr Evropy. A bylo tam porušený spousta pravidel a vlastně zákonů. No a jak to teda řešit? Řešení je úplně jednoduché, dle Matea Salviniho, dnes to napsal i na svůj Facebook a napsal tam, já to řeknu co nejpřesnějc, Evropská unie chce, aby se vyřešil problém s lodí Sea-Watch. Je to jednoduché. Holandská loď, německá neziskovka. Půlka migrantů do Holandska, půlka do Německa. A zabavit pirátskou loď. Hotovo. Ano, já si myslím, že to je docela logické řešení. Ano, takže samozřejmě potom nechybí, jak bychom jim řekli, národní sluníčkáři, takový ty, který se ozývají stále, mezi ně patří samozřejmě starosta Palerma Orlando, který nazval vlastně Salviniho nepřítelem Italů nebo lidu, nějak tak, a přitom on sám, tento starosta, já nevím teda, jestli nemám říkat imám, jo? No tak skoro jelikož už, jo. Už víme moc dobře všichni, jaký má ty excesy, že jo, a že spíš jako se snaží teda dělat vše pro cizince a ne pro Italy teda. A takže tento starosta, který se říká, že je tak dobrý a má takový to srdce, jo, jako srdcatej, tak odmítl třeba dělat pietu pro Falconeho, mm-hmm. což je podle mě celkem skandál, jako, jo, prostě to jsem opravdu jako nepochopila. Já bych tady jenom, kdyby si některým posluchačům, kteří to nevědí, kdo byl pan Falcone, si by si mohla říci? No, tak samozřejmě Falcone a další vlastně minulost, co se týkalo vlastně vyšetřujících soudců mafie, ano. Takže v minulosti vlastně tam byly atentáty a jedním z těchto atentátů zemřel právě pan Falcone. Je to prostě o mafii. Ano. A, já můžu teda... A to Palermo je, dá se říct, přímo jako si myslím místo, kde by opravdu toto mělo tam je to jako pietu, určitě si to zaslouží. Tam je to vůbec zajímavé. Vem si sicilského prokurátora, který obvinil Salviniho. A jak ten dopad, jak ta kauza celá dopadla? Jo, jasně. Samozřejmě ta kauza, kdy teda, to jsme mluvili na začátku roku, kdy teda hned jak prakticky byl zproštěn jedné viny, tak na Salviniho byla uvalena další vina, takže samozřejmě ani tentokrát to nedopadlo. Absolutně je zproštěn viny, co se týče nějakého špatného rozhodování, co se týče migrantů a tak dále. Tam bylo nějaké lodi. Uchvácení? Nebo no, nějakou... tam oni vždycky to berou, aby tyhle ty, který toho Salviniho udávají, tak tam vždycky do toho zamotávají právě i jako
jak se tomu říká, únos nezletilých a tak dále, jelikož tam se třeba vyskytuje třeba 17letý a 10 měsíců, že jo, nějaký migrant a tak dále, takže nezletilý. Aby byli nezletilí. Mm-hmm. Když jsme u té migrace, tady nám přišlo SMS-ka, to určitě vás obě bude zajímat. Dobře. Takže, přátelé, včera je průměrně znásilněno 700 žen a vy trapně řešíte jedno znásilnění, je to výsměch ostatním ženám a nezlobte se, strejdo, někomu vyhražovat smrti není rozhořčený komentář, to sice bylo do jiného pořadu, ale tematicky to souvisí, tak co vy na to? Mm-hmm. Tak já myslím, Moniko, že je to docela téma, které ti sedne, protože my jsme se o tom bavili, jakým způsobem vlastně jsou třeba v Itálii znásilňovány ženy, co tomu předchází a jaké jsou potom následky. Tam je ještě potřeba rozlišit, jak se chovají ti, jak znásilňují ti migranté a jak znásilňují většinou ta takzvaná evropská populace. Takže prosím. Tak já samozřejmě nejsem vyloženě odborník, abych toto posoudila, ale mohu přispět z této stránky, řekněme z rozhovoru, který jsem měla právě se známým psychologem v Itálii. A bavili jsme se právě na toto téma a tento člověk právě to posoudil tam, že takže i když ten akt znásilnění na ženu má samozřejmě vždy destruktivní účinky, ať je to, kdo je to, ale co se týče vlastně statistik a případů, kde se účastnil vyloženě, protože ho volají i na určitá delikátním případům, tak ty destruktivní účinky u těch žen byly mnohonásobně vyšší po znásilnění právě cizinců z Afriky a nebo z Blízkého východu, protože byly daleko. Tam už se nemluvil o činu jako takovém, protože ten čin je sám o sobě absolutně destruktivní, ale bylo tam okolo mnohem více mnohočetných zranění, brutálnost, agresivita, škrcení, mlácení a hlavně speciálně teda ze stran násilníků teda z Afriky, tam mi popisoval právě ten způsob, že oni chytí tu osobu a začnou jí mlátit pěstí do hlavy, do obličeje, aby tu osobu omráčili, aniž by absolutně se nějak starali o to, jestli ta oběť to přežije nebo ne, jde jim jenom o jedno prostě, aby mohli vykonat, co chtějí. A to dokonce i mladí Afričani a migranti z těchto jiných koutů světa i na starých ženách, což většinou teda evropský násilník si vybírá teda oběti, které by nebyly zrovna teda v tomto geriatrickém věku a neskáče teda na 75leté babičky s psíkem po ránu parku, která jde venčit pejska. Takhle. No. My jsme se o tom bavili a Monika právě to srovnávala tak, že většinou Evropan to jaksi má jiný způsob, jak se dopracovat kýženého cíle, a sice ten, že většinou se snaží ženu opít nějakým způsobem, aby byla povolná, a to násilí není tak... Ruce, ne, aspoň není, tak mi to teda vysvětloval i ten psycholog, jo, zase není říkám, to brutální, nejsem soudce. Samozřejmě, že vždycky to má následky, ten akt ten omezení akt je brutální svobody. Ano, vždycky.
je to zločin. Ale většinou to ty ženy, jestliže to tady není nějaký vyloženě vrah sexuální, takže většinou to ty lidi, ženy teda přežijou se šrámy na duši, nebo prostě nedá se to absolutně srovnávat, ale říkám jako... No. Jako takovej akt, prostě je to brutální vždycky. Jenom tak pro představu, jako když člověk někam jde na naprostém klidu a najednou se na něj někdo vyřítí, že v podstatě ten člověk ani pořádně neví, o co se jedná a hned schytá rány do obličeje pěstí, to znamená, že ten násilník ho chce totálně paralyzovat, ano. aby nemohla ta oběť absolutně nic dělat a to je jejich styl, normální, absolutní. To bylo mi řečeno, že u nich je to běžná záležitost. Oni se tak chovají doma. Oni prostě jdou po tom obličeji a oni jdou po tom obličeji i u těch stařenek, kterým chtějí jenom třeba ukrást ten řetízek a ty náušnice, tak jdou rovnou prostě tou pěstí do obličeje. Tak to jen tak pro představu, jaký je takový ten zásadní rozdíl mezi násilníkem. Ono spíš jako, ono se to, jako, jo, samozřejmě tohle to je také důležité, to, co jsme teďkon řekli, ale důležité je to odpovědět, jak někteří lidé ty násilníky z... ty migranty jako by omlouvají, že teda jsme si zasedli jenom na ně a že těch dalších je daleko víc, ale není, protože vemte si, kolik procent je tady těch migrantů a kolik procent vlastně násilníků je autochtonních, jo, takže potom tam se to teda bere s tím, že samozřejmě v Itálii tam existují samozřejmě tabulky a ty před sebou nemám, ale ty poslední, co jsem viděla, tak samozřejmě vyšlo, že teda ty migranti samozřejmě mezi sebou mají větší procento násilníků než teda třeba autochtonní obyvatelstvo, protože když si vezmeme, že těch migrantů je 8% a mají na svém triku 40% všech znásilnění, a tak vlastně se nemůžeme radovat s tím, že potom, já nevím, 60% mají na krku Italové. Těch migrantů je pouze 8%, jo? Takže tam se to musí počítat úplně jinak. Tam je daleko vyšší procento, ano, prostě potom těch násilníků. Přesně tak. Takže o to jde. Ano. Výborně, takže se dá říct, že podle odborníků tak většinou znásilnění ze strany migrantů je devastující než od domorodého obyvatelstva. Takže psychické je to devastující vždycky. Ano, to je pravda. Nicméně tady ještě jsou daleko větší následky další. Takže já bych ještě teda vyzval posluchače, aby zavolali na telefon 731 908 213. Telefon do studia je zapnutý 731 908 213 a můžete položit libovolný dotaz. Takže je tu prostor pro vás. Já jsem se chtěla ještě, Moniko, zeptat na dekret bezpečnosti, který byl u vás schválen. Tehdy myslím, že Matteo Salvini si to dal ke svým narozeninám. Jak to tam funguje? Zlepšila se bezpečnost? Jak to lidé vzali? No tak samozřejmě lidé, kteří, já říkám vždycky lidé teda zdravého rozumu, tak samozřejmě přivítali tento dekret bezpečnosti, protože to není jenom o tom, že teda migrant, který nelegální migrant, i třeba migrant, který dostal azyl a spáchá nějaké činy, i nemusí teda, jako to bývalo za minulé vlády, že musel spáchat opravdu něco strašně závažného, aby opravdu zůstal teda v tom vězení, tak teď už i za ty menší činy je vlastně vyhoštění, ano. Rovnou, jo. Putují do vyhošťovacího centra u těch, u kterých není jasný původ, odkud jsou, tak samozřejmě to trvá déle, protože to není jednoduché, ale děje se. A myslíš si, že ten počet těch násilných činů, že se zmenšil, že je to jakási výstraha taková, že by si to uvědomili, že se musí chovat ty migranti tak, aby nebyli hned vyhoštěni?
Tak. V případě, že něco spáchají, tak je to jasné, ale... Ze začátku tomu moc nevěřili, že se nám to povede, ale jako vede se nám to, takže oni si to uvědomí. Ano. Máme telefon. Ano, vem ho, Martine. Tak, já vezmu. Slyšíme se, Svobodné rádio. Halo, slyšíme se? Tak. Slyšíme se, Martine, to jsou já a Leoš. Zdravíme, Leošku. Zdravíme. Ano, dobrý večer, Leoši, tak povídejte, co máte na srdci? No, tak v každém případě chci poblahopřát k vítězství starosti Giorgi Bedini z Ligy, kde Monička bydlí v Itálii. Ano. Díky, a děkuji. A pochopitelně chci taky popřát úspěch Matea Salviniho Legi do Europarlamentu. Děkujeme. Samozřejmě chci vás všechny pozdravit, jak posluchače, tak vás ve studiu a hlavně Moničku Piloni, že už je konečně tady v České republice. Včera jsem ho sledoval chvilku, jak byla na té Letné. I když komentář byl sice v italštině, ale dobrý, jako, proč ne? A jinak jako, já jsem se chtěl zeptat, jestli Monička na mě nezapomněla. Tak, Moniko, je to na tobě. Moniko, no, tak... mohla by si zapomenout na Leoška? No, na Leoška nikdy nezapomenu, samozřejmě. No, já jsem chtěl totiž, abych se přiznal pravdu, že by mě Monička dovezla z Itálie triko s emblemem Legam Salvini premiérem, abych mohl provokovat sluníčkáře tady v Brně. Až se uvidíme, Leošku, tak něco dostaneš, neboj. Dobrý. Mám to pro tebe objednaný. Tak, super. Dobře. A jinak jako Martine, výborný pořad a velice se dobře poslouchá a skvělé informace, které nám poskytuje Monička Piloni, jak to se týká v Itálii, tak i u nás, takže moc perfektní pořad a přeju vám všem hodně štěstí a úspěchu ve vysílání. Děkujeme, Leošku. Mějte se hezky, děkujeme. Hezký večer. Hezký večer, děkuji. A posluchačům Svobodného rádia. Tak se mějte a děkujeme. Tak naschle. Díky. Takže super. Moniku, vidíš, Leošek nám zavolal. No. Já jsem se ještě chtěla vrátit na to moře. Tak bezpečnost jsme jakž tak probrali, ale teďka to vemu jiným pohledem a sice začíná turistická sezona. Jak to vypadá s bezpečností, už jsem se minule tedy na to ptala také, ale teď by to mohlo přece jenom trošku pro ty turisty tam být bezpečnější. Viděla jsem i třeba takové záběry, že to je skoro nešvar, že když jdeš na pláž, tak tě tam neustále obtěžují takový ty prodejci, černé pleti, nabízejí ručníky a všechno možný a docela jsou někdy i drzí, takže chtěla jsem se zeptat i, jestli v tomto směru je něco lepšího, jestli se dohlídá. No, tak samozřejmě tím, že Matteo Salvini posílil síly veřejných složek, tak potom, co se týče teda turismu, tak samozřejmě tam jsou speciální teda skupiny policistů, kteří vyloženě se starají o pláže a chodí po plážích. Tak. Máme a kontrolují. Tady, a kontrolují. Máme tady telefon, ano, takže abych ho zvednul. Tak, vteřinu. Ano, už to bude. Už slyšíme to bude. Se, Svobodné rádio. No, dobrý večer, tady František z Moravy. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže jsem pořadu, můžu jste, hovořit. Můžete mluvit. No, jak te mládeži, jak jste oni hovořili... Na tele, jak demonstrovali na Letné. Víte, já mám syna, absolvent vysoké školy. Poznal půl světa, studoval na Tajvanu, v Německu, v Rakousku, jo. A já se s ním o politice nemůžu bavit. Jinak se urazí a 2 měsíce mi nezvedne telefon. Prostě na těch vysokých školách to je vymývárna mozku. Ano. Já jenom, bohužel. Jestli vás to potěší, já jsem si vzpomněl, v tu chvíli to trošku odlečíme na ten for od pana Izera, jak tam hrál pana Večera, že by ty vysoké školy nejradši zatvoril. Já bych to udělal taky, protože to je opravdu, to je hrozný, co z toho leze. Tak je to smutné. No, je to hrozné, kam jak ovlivnili naše děti a kam ta
republika pak bude zpět. Jinak můžu ještě něco říct ze života krátce? Určitě, můžete. No, podívejte se. Já mám kamaráda, který vlastní pozemky, jo, pod horami, v Beskydech. A jak jsme vstoupili do Evropské unie, holandská společnost ho obesílala a žádala o koupi jeho pozemku, jo. No. On samozřejmě to neprodal a to i každý měsíc mu posílali ty nabídky. No a protože JZD už tam na tom nehospodaří, on taky ne, kvůli stáří a nemoci, tak najednou je to ochranné pásmo, protože se tam objevil údajně chřastal polní. Ano. A když jeho syn chtěl postavit včelin na jejich pozemku, tak ta správa ochrany přírody to zablokla. Mm-hmm. No a kdyby to prodal, tak si myslíme, že 2-3 roky by to ta holandská zemědělská společnost obhospodařovala a za další 2 roky by se tam začalo stavět satelitní městečko i ano. S mešitou. Mm-hmm. Konec konců první vlaštovky tady už máme, o tom nám může povědět předseda senátu pan Kuvera. Ano, jo. To víme. Ano. To víme. No a další perlička, dneska jsem slyšel na Seznamu Ondřeje Nefa a ten otevřeně tvrdil, že za 10 až 15 let u nás bude platit zákon šaria. No, asi tak měl možná pravdu. No, ano. Je to hruza. Ano. My se tomu neubraníme. Jestli ta společnost bude tímto směrem postupovat tak, jak vidíme dneska, co se děje, tak s tím panem Nefem pomalu bych mohla i souhlasit, protože nic jiného prostě nás nečeká. A pakliže se my sami nějakým způsobem k tomu nepostavíme, tak skutečně ta pasivita lidí, zvláště tady u nás, je docela dost vysoká, takže lidé si pomalu budou zvykat na horší a horší podmínky a budeme tady mít čím dál více a více imigrantů, protože Evropská unie je průchozí, máme tady Schengen a de facto nikdo ty nově příchozí, ať už jako turisti, zvědavce, nebo prostě když sem přijedou, tak vlastně policie ani nekontroluje. Takže tady není vůbec přehled o tom, kolik tady je lidí. My vidíme, že sem jsou přiváženi z Rakouska i z Německa autobusy tito lidé, ale bohužel tady, co se týká bezpečnosti, ministr Hamáček absolutně nic nedělá. To je člověk, který pracuje podle notiček, které mu posílají z Bruselu, anebo ještě i od jinut, jak víme, je členem Aspen institutu, o je to vypovídající. Mě moc mrzí, že máte takovéhle vztahy se svým synem. Je to poměrně dost běžné v současné době. Nejste sám. Nejste sám. Spousta lidí nám píše o tom, že vlastně si se svými dětmi přestali rozumět a že ty děti mají naprosto odlišný názor a nejsou schopni akceptovat argumenty těch starších a zkušených. Tak je to možná třeba jenom otázka času, kdy váš syn dospěje k jinému názoru. Moc vám to přeju. Ano. A všem, kterých se to týká, tak asi tolik. A máte pravdu, pakliže se někde vytvoří nějaký biokoridor, kde se vyskytne něco chráněného, tak je to velmi nepříjemné, ale vždycky všichni jsou uplatitelní a leco se dá zase zrušit, protože se to tam přestane vyskytovat, tak asi takhle jenom k tomu. Je to smutné. Prostě české zájmy tady nikdo neprosazuje. Tady se prosazuje všechno možné, ale bohužel naše české národní zájmy jsou tady potlačovány. Já vám děkuju mockrát, že jste zavolal. No, já vám taky děkuju za odpověď, ale v telefonu jsem to moc neslyšel, si to budu muset dobře
přehrady ještě, no. Z archivu, ano, si to ano, dobře. Mějte se fajn a zase zavolejte někdy. Naschledanou. Naschledanou. I posluchačem. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme. Tak to byla taky výpověď. Výpověď, to bylo ze života, no, přímo. Mm-hmm. Tak. Já tady mezi tím jsem si vzpomněla, že jsem tady měla, našla jsem vyloženě takový dobrý informace, co se týče vlastně těch zpráv, teda co se týče bezpečnosti a vůbec těch chování těch migrantů, o kterých jsme mluvili, ano. Tak tady třeba máme z 19.6., že to máme. To je nové. To je nové, že se migrant masturboval před školou, v Trentinu například, jo. Ano. Oni, nevím proč, jako, oni často chodí před školy a školky. No zřejmě asi je přitahují jak děti. Jak oni jsou zvyklí si možná tam brát i ty ženy, které vlastně jsou ještě děti, že tak možná mají ty jiný sklony, no, ale, zajímavý, že... ale opravdu často uh-huh. čtu, to samozřejmě všechny informace se ke mně každý den nedostanou, Itálie je opravdu hodně velká, takže něco se ke mně dostane třeba až po čase, ale děje se to až moc často, nicméně pak tady je třeba ze dneška informace, že turistka byla znásilněna 5 magrebíncima, že jo, takže to máme severní Afriku. Ano. A to je ze dneška, potom dnes zase ženská z Iráku cestovala bez jízdenky, tak vlastně jak se zachovala, když přišel kontrolor, no začala do nich bušit a kousat je. Ano. Jo, oni jsou prostě, a to dělají i Nigerijci, i ženy Nigerijky, to taky jsou plný toho noviny. Oni vás začnou kousat a bouchat do vás, protože oni si myslí prostě, že jako, nevím, mají to v sobě prostě, nezareagujou tak jako... Civilizovaně. Tak jako u nás taky, že jo, někdo se snaží utíct tohle, ale neříkejte mi, kdo by tady, ještě jsem neslyšela, že by někdo, koho chytil kontrolor, ho začal kousat, jako jo. Tam nedávno, to bylo asi před rokem, tam musel do nemocnice, ten mu ukousnul málem prst, jo, ten Nigeriec, tomu kontrolorovi. Takže to chování je úplně jiný, jsou úplně odjinuť, mají to prostě nastavený všechno jinak a ta integrace opravdu všech, který takhle přijdou a nelegálním způsobem, není absolutně možná ani asimilace, protože oni to prostě nechtějí. Integrace je věc soukromá každé osoby, která prostě buď chce, anebo nechce. Nedá se to vynutit tak, ani naučit. Moniko, ano, máme tady další telefon. Další. Takže máme další telefon a moment. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio, hezký večer. Slyšíme se, dobrý večer, přátelé. Dobrý večer, Pepo. Tak, povídej, Pepo. Dobrý večer. Chci se zeptat Moniky, jak reagovali Italové na změnu otčenáše. Na změnu otčenáše? Ano, modlitby. František pozměnil otčenáš. Děkuju. Taky děkujeme moc, poslouchej, Pepíčku, hezkou noc. Tak, abych řekla pravdu, tak co se týče změny otčenáš, anebo co se týče veškerých věcí, co se týkají pana Bergoglia, kterého nazývají papežem, tak většina lidí absolutně toho člověka nebere. Opravdu je to osoba, která zklamala. Ano. Zklamala věřící. Samozřejmě má své
fanoušky, to zase nemůžeme říct, že by neměl, kteří samozřejmě udělají cokoliv on řekne, budou věřit, i když jim řekne, že tráva je modrá, takže budou tvrdit všichni a být se doprsou, že ta tráva opravdu modrá je. Samozřejmě to je určitá sorta lidí, nejsou to všichni. Já čekám ještě na nějaké peprné komentáře, ale rozumní lidé se bohužel svým způsobem, dá se to říct, stále méně angažují, co se týče teda církevního života a těch rodin, jelikož co jsem poznala já Itálii, kde opravdu ty rodiny, i když teda neměly čas, nějakým způsobem to nepřeháněly s modlením, že jo, samozřejmě ty starší lidi, ty v tom vyrostly, takže ty se modlí často, ale třeba střední vrstva, že jo, a mladí, že jo, do práce a tak dále, není čas, ale tak nějak ze začátku jsem viděla docela dost lidí, v tu neděli ten čas si udělali a do toho kostela šli, no samozřejmě ty kostely čím dál tím víc zají prázdnotou od té doby, co je tam Bergoglio, takže jako změny odčenáše a takovýhle věci jako normální jako lidé, kteří už přestali vůbec sledovat, co ten Bergoglio dělá, tak jim to nestojí prostě ani za zmínku, ale samozřejmě jsou i kritiky. Jasně. A myslím si, že spousta lidí absolutně nebude vůbec jako žádný otčenáš měnit a bude se dál modlit tak, jak se vždycky modlili ty, kteří jsou věřící opravdu a nejsou to teda ty ovečky úplně jako zaslepený. Já si myslím, že to také v Itálii vnímají velice negativně. Itálie je katolická země a vždycky, vemte si, Vatikán v Itálii měli blízko k náboženství, ke katolické víře a ten odpad od víry je tam opravdu velmi znatelný. Já osobně, abych pravdu řekla, tak ze začátku jsem tak nějak jako sledovala docela ty jeho operáty, když bych to, jak bych to nazvala, ale potom, co tam opravdu začal vyvádět, líbat ty nohy těm vězňům a migrantům a muslimům a mít jim nohy. Prostě zůstat veškerou tu jakoby úctu u mě ztratil, protože to není akt té poslední večeře. Absolutně, to není pravda, že by jako to tím ukázal světu, že je lepší než ty předtím, akorát ukázal světu, speciálně muslimskému světu, to, nebo jak oni to pochopili a to mi opravdu jich několik přímo potvrdilo, že teda se tímto aktem a jeho operátem vlastně katolická církev vzdala islámu. Máme tady SMSku, takže ano. Abych ji přečetl. Dobrý večer všem, mám jeden dotaz. Mám ráda pana Salviniho a ráda poslouchám jeho v projevy, ale neumím italsky a proto by mě zajímalo, zda by třeba paní Piloni nemohla nějaký jeho projev přeložit. Je pravda, že Salvini je od slova salvare, tedy zachránit? Moc děkuji za odpověď, Eva z Moravy. Tak to mě samozřejmě těší. Ono slyšet Salviniho a ani mu třeba nerozumět do určitý míry je stejně jako nádhera, protože jenom pozorovat ho, jak dělá ty grimasy, jak prostě tak jako od srdce mluví, tak to je fakt něco. Samozřejmě bylo by lepší mu rozumět, to je jasný. No některý přeložený videa už teda jsou. Ono to není tak jednoduché, protože dá se překládat, nebo je možný překládat samozřejmě nějaké vyloženě úryvky něčeho zásadního, protože přeložit jeho projev hodinový třeba, tak to je opravdu náročné, nehledě na to, že potom tam už v takovém hodinovém projevu, tam jsou potom věci, které se týkají vlastně Itálie jako takové, jsou tam potom
vnitřní záležitosti, které třeba ani by nás neoslovily, ale samozřejmě ano, něco se překládá a něco na Facebook se i dává. Bude toho určitě víc, teďkon jsem se naučila nový program, kde už to dokážu sama bez toho, aby mi syn teda pomáhal, takže se můžete těšit, že ty zásadní záležitosti určitě přeložený budou. Co se týče Salvini, ano, Salvini, Salvare je vlastně zachránit, takže i v Itálii někdo říká Salvaci Salvini, zachraň nás, vlastně Salvini. Ano. Jo, takže to ano, to máte pravdu. Takže tohle to všechno k otázce s těmi projevy ohledně pana Salvini, já jsem si tady omylem vypnul mikrofon, tak proto to bylo tak uslyšet. Takže to říkám takhle zpětně a máme tady ještě další dotaz, jestli vám to nevadí, já vám ho přečtu, tentokrát to bude slyšet. Takže chtělo by to nové Řehoř X, který skrze Nikola Pola chtěl s Kubajem bojovat proti muslimům, píše pan Jiří. Takže jestli ti to, Moniko, něco říká? Tak co na to říct? Všichni víme, že nebo tak nějak tady my to cítíme, že opravdu ta církev jako taková nic prakticky skoro nedělá pro ty, který by měla chránit, to znamená katolíky a křesťany, teda ve světě speciálně kopští, teda křesťané, ty to mají nejtěžší, protože žijou v těch právě muslimských zemích, kde bývají zabíjeni. Co se týče zabíjení v Africe, tak to se koná stále, i tento měsíc, i minulý měsíc byli popraveni věřící, kteří se nechtěli konvertovat, takže opravdu ta situace je velice vážná a proto já absolutně osobně mluvím sama za sebe. Bergoglia absolutně neuznávám, protože nevidím tu jeho snahu nějakým způsobem působit a chránit své, jak se říká, ovečky, své lidi, který teda ve jménu víry, kterou on by měl jako nejvyšší osoba představovat tady na zemi, nechrání je a spíš vyzývá teda k úctě muslimů. Ano, je to naprosto absurdní. Takže víme, že nějaký jiný vůdce samozřejmě by mohl být, určitě každý možná by mohl být lepší než on. No, to máš pravdu, protože on je to dosazený člověk NVO a on dělá všechno pro to, aby zničil tuto evropskou civilizaci. Martine, ty tam máš telefon? Tady už nic, žádný dotaz není. Takže dobře. Takže se takhle. Takže máš pravdu, že téměř každý katolík skutečně pravověrný by byl lepším papežem, než je tento zrádce. A jak jsi zmínila kopty, to, co se děje v severní Africe, to čeká nás tady. To nic jiného není. No a jak vidíme demonstranty, že jo, sletné, tak ti to chtějí, ti to nevidí v tom žádný problém. Ti klidně se pustí do toho experimentu. Tady jste slyšeli názor posluchače, který absolutně si nezjistil fakta a vlastně tohleto bagatelizuje tu nalévárnu z toho mainstreamu, no, tak jednou se třeba bude divit a uvidí. Bohužel, no, jak to začalo, už jsme to tady vysvětlili několikrát, řekněme to jenom krátce tady ke konci, že i Itálie dlouho měla spousta lidí, kteří se chtěli být nějakým způsobem hodní, měli pocit, že musí ukázat světu, jak jsou hodní, úplně
zbytečně, protože jako nelegální migrace, jakákoliv nelegalita nebo ilegalita jakéhokoliv konání nenese nic dobrého. A došlo to tak, že až teprve, když na vlastní kůži nebo na kůži někoho z rodiny či z přátel viděli ty následky a důsledky, pak teprve začali pomalu měnit názor. Nevím, proč bychom měli čekat na to, až poznáme něco špatného na vlastní kůži. Oni všichni, ti sluníčkáři, chtějí furt něco zkoušet a třeba jako, že by se nám to povedlo, všechny ty migranty muslimské, jo, víry integrovat, tak to zkusíme. No a když to teda nedopadne, no tak se potom budeme všichni divit, protože my přece musíme mít tu humanitu za každou cenu. No je to, je to smutný. Bohužel, já musím říct, že je to debilizace mladých lidí. Hmm. Díky školám a jejich vedení, to jsou lidé, kteří přisluhují kvůli své kariéře a jsou ochotní udělat cokoliv, ničit mladou generaci. Je to zavržení hodné, takže asi k tomu tolik. Ještě máš něco, Moniko, na srdci? Na závěr bych chtěla jenom oznámit pěknou zprávu, že Itálie dostala teda možnost, nebo dostala tu výsostnou možnost. V roce 2026 budou zimní olympijské hry v Lombardii a ve Venetu, to znamená v Cortině. Dobře. Takže jsme z toho, máme radost a těšíme se. Blahopřejeme, budeme se dívat určitě. Takže vážení a milí posluchači, to je od nás všechno. My samozřejmě velice rádi zase Moniku uvítáme. Příště bychom možná se mohli podívat na ekonomiku, která je teď taky docela, je to zajímavé, ty témata kolem toho, a co se děje a v souvislosti s Evropskou unií, ale to si necháme ten na příště. Monika sice říkala, že odjede, ale zase se brzy vrátí, takže určitě ji zase uslyšíme v dohledné době. Já bych jenom ještě chtěl říct, že Monika Piloni vychází z oficiálních zdrojů, které samozřejmě jsou v Itálii, takže nikdo nemůže říct, že jsou to nějaké konspirace. Máš všechno podle. A neověřené. No, absolutně, ano. Informace. Veškeré statistiky jsou vlastně z ministerstva vnitra, z ministerstva třeba zdravotnictví, když mluvím o nějaký epidemii a tak dále. Nemohu si to vůbec dovolit, abych tady někde ze sebe dělala někoho a jen proto, aby jsem si tady někde mohla něco povědět, absolutně. Za prvé to není ani v mém jakoby charakteru, a takže veškeré informace jsou ověřené a mohu je kdykoliv doložit, takže opravdu nemám absolutně žádný zájem na tom něco zveličovat. Toto je realita, žiju tam a angažuju se právě, co se týče speciálně v sektoru bezpečnosti a imigrace. Mám informace i z federálního úřadu pro imigraci a bezpečnost naší strany, takže můžete mi věřit, že opravdu to, co říkám, není žádný výmysl. Jsou to pravdivé informace. Tak ještě tady posluchač píše, když Marco Polo cestoval do Číny, jeho otec tehdyž oficiální vyslanec Kublaje měl za úkol vytvořit koalice a společně udržet na muslimy ve svaté zemi. Dobrou noc. Tak ano. Vidíte, že tenkrát ano, měli rozum. Ano, v té době měli problémy s muslimy. Takže vážení a milí posluchači, loučíme se s vámi ze studia Kladno. Přejeme vám příjemnou dobrou noc a také ještě předtím poslech dalších pořadů, které na vás čekají. Moniko, prosím. Těším se příště. Matteo Salvini pracuje na tom, aby se snížily daně v Itálii, aby byla zavedena plošná daň 15%. Příště si řekneme přesný údaje a jak to všechno dopadlo. Takže už se těším a přeju vám všem pěkný večer a dobrou noc. Já děkuji. Martine? Já se také loučím. My si pustíme Hanu Zagorovou a Drupiho Setkání
Pak na vás čekají ještě bleskové zprávy, které jsme pro vás udělali takové neplánovaně ze studia Kladno, a pak kulturní večer. Pardon, ještě předtím bude Letem světem internetem. Takže máte se skutečně na co těšit a já děkuju Monice za návštěvu. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.